Jdeme, pane Summersby. Ještě počkejte. Promiňte, pan. To si schovej. Za dobré i zlé. Odpust mi to zlé. Vždycky jsi to byl ty. Věděla jsem to hned, jak jsem tě uviděla. Vždycky jsem milovala jenom tebe. A lásku. Četo, pozor! Bůh s tebou, Jacku. Vy, John Robert Summersby, jste byl shledán vinným zločinem vraždy Charlese Conklina a proto jste byl odsouzen k trestu smrti oběšením. Rozsudek bude vykonán bez prodlení. Bůh buď milostiv vaší duši. Bůh s tebou, Jacku. Právě proto, že tento hříšník mě chová v srdci svém, bude spasen. Toho vezmu k sobě. Neboť on zná mé jméno. Když on mě zavolá, já mu odpovím. Budu při něm v nesnázích, já jej spasím a budu ho ctít a prokážu mu svoji milost. Bůh s tebou, Jacku. Promiňte. S dovolením. Omlouvám se. Promiňte. Dovolíte? Ne, ještě ne, nejsem připraven. Prosím vás, puste mě. Musím se tam dostat. Ne, ještě ne. Dovolíte? Prosím, puste mě. Ne, prosím. Jacku, puste. Lorel! Jacku! Jsem tady. Thank you.